Vážení diváci, rád bych vás po měsíci přivítal u další epizody série Válkou k republice, v níž si tentokrát připomeneme všechny důležité události května roku 1792. Na konci minulého měsíce Francie po dlouhém očekávání konečně vyhlásila válku králi Uherskému a Českému, díky čemuž odstartovala tzv. Francouzské revoluční války. Plánovaná invaze do rakouského Nizozemí ovšem skončila totálním fiaskem. Francouzští dobrovolníci se při prvních setkáních s nepřítelem obrátili čelem vzad a zmateně utíkali ke svým hranicím. První den měsíce se Bullié vrací po úspěšné bitvě z Kievra zpět do Mons. František II. Jej za odvedené služby v rakouském Nizozemí odmění vlastnictvím 31. uherského regimentu pěchoty, který se v úzovkách uvolnil smrti dřívějšího majitele generála Orose. Bullié je prvním Belgičanem v historii, který vlastní uherskou jednotku. Stejný den si v jakobinském klubu opět bere slovo Robespierre, aby znovu zkritizoval vládu za vyhlášenou válku. Armáda podle něj nebyla na válčení připravena a navíc ji velí šlechtici. Hovoří dokonce až o zradě Francie. 3. podává zákonodárné shromáždění žalobu proti dvěma novinářům a jejich deníkům za zneužívání svobody tisku. Oba dotyční se začnou skrývat. L'ami di Roa, český přítel krále Toma Marie Roaju, vznikl takřka před 2 lety. Je jedním z předních zástupců tradicionalismu a tím pádem je svými politickými odpůrci označován za reakcionářské noviny. Není to svým způsobem spravedlivé označení, neboť sám Hoaju byl ochoten akceptovat poměrně velkou sadu reforem, nikdy neútočil na jednotlivce, ale spíše obecné principy a hlavně se vždy stavil proti násilí, ozbrojené kontrarevoluci a válce. Takřka v domácím prostředí vytvářené noviny, protože Hoajuova sestra, Madame Fréro, pracovala coby vydavatelka a řešila administrativu, bratr Jacques Coronta Hoaju byl jedním z hlavních přispěvatelů, po svém zákazu ukončili činnost. L'ami du peuple, český přítel lidu, jsou druhé noviny Jean-Paul Marata, když v redakci předchozího listu Moniteur Patriotique ztratil vliv. Byly založeny 12. září 1789 pod původním názvem Publiciste Parisien, český pařížský publicista, a jejich náklad se postupně vyšplhal až na 2000 výtisků čtených nejenom v Paříži, ale i celé Francii. Nepravidelný deník byl hlasem nižších vrstev společnosti, který útočil na podle Marata nepřátele lidu, které se nebál přímo jmenovat. Jeho články bohužel často podněcovaly v lidu násilí. Zároveň s tím píše nový velitel Ahmed Noch Nicolas Luckner ministrovi zahraničí Dumouriezovi, aby mu vyjádřil svoji podporu. O tuto pozici místo rezignující Rochambeaua původně usiloval i Lafayette, ovšem ten je momentálně u ministra v nemilosti kvůli zastavení dubnové ofenzívy. To se pro změnu dotkne Lafayetta, který díky tomu ztratí pomyslné zábrany a začne útok do rakouského Nizozemí otevřeně kritizovat. V průběhu měsíce se přesouvá výbor jednotných Belgičanů a Lutyšanů do Lille. Podle dohody s Francouzi mají vytvořit a vybavit 2 legie dobrovolníků, kteří budou bojovat po jejich boku proti Rakušanům. Po očekávaném vítězství se mají vrátit zpět pod správu výboru, aby položili základ armády Belgické republiky. Postupem času vzniknou 3 belgické sbory a 1 lutyšský. 4. shromáždění vydává dekret o zacházení s válečnými zajatci. Hlavním důvodem je snaha prezentovat revoluci coby humánní a také představa, že se nepřátelští vojáci raději vzdají, když zjistí, jak jim bude pod ochranou revoluce lépe. Inspirací jsou práce a myšlenky Montesquieua a Rousseaua. 13-bodový dokument deklaruje například, všichni zajatci jsou pod ochranou francouzského národa. Zločin proti zajatci je stejný jako zločin proti občanovi. Zajatci budou převezeni do Týla do připravených táborů nebo měst, kde se mohou volně pohybovat. A jiné. 2. den se shromáždění opět věnuje armádám, tentokrát je však těm svým. Má vzniknout 31 nových regimentů. A že je to potřeba, protože 6. dezertuje k nepříteli regiment kavalerie Régiment du Royal Allemand Cavalerie, který se skládá převážně z německy mluvících žoldnéřů. 8. května je generál Joseph Marie Servan de Gerbet povýšen na maréchal du corps
a na doporučení žirondistů se druhý den stává novým ministrem války. Nahrazuje na této pozici Pierre-Marie de Gras, který nepodporoval Dumouriezův plán invaze do rakouského Nizozemí a dokonce v dopise Lafayetteovi přiznal, že si nemyslí, že by byli Belgičané a Lutyšané ochotni znovu proti Rakušanům povstat. Lafayette proti této personální výměně protestuje, protože se mu nelíbí rostoucí vliv radikálních jakobinů na vládu a také se bojí nálady v Paříži. Další případné porážky by totiž mohly způsobit povstání obyvatel hlavního města, zničit jakýkoliv pořádek, který ještě existuje, a ohrozit i krále. 12. finišuje další dezerce kavalerního regimentu. Tentokrát se jedná o většinu mužstva a důstojníků 4. režimu du Hussards Saxe, který je tvořen povětšinou Němci z falcko-neoberského vévodství. Zajímavostí bezesporu je, že u tohoto regimentu slouží v hodnosti siluetu na jistý Michel Ney. U Francouzů zůstane pouze 4. eskvadra, jenž bude složena ze zbytku Regiment du Royal Alemo Cavalerie a vytvoří tzv. Légion de la Moselle. Nicolas Luckner 15. přijíždí do Valenciennes, aby se svými kolegy rozebral další postup armády. Nový velitel Ahmed Inocht již stihl přehodnotit svůj názor na ministra zahraničí Dumouriéze a jeho plán a momentálně se staví proti němu. Na poradě je přítomen i odstupivší Rochambeau, který je připraven odjet na svá panství. Společně s Lafayettem se tajně dohodnou, že budou odmítat útok a místo toho chtějí čekat, jak se situace vyvine a reagovat na útočné akce nepřítele, aby se proti němu připravili se správnou defenzivní strategií. Luckner také přichází se zdržovací taktikou. Ahmed Inocht se přemístí na severozápad mezi řeku Lys a moře a zaútočí na Rakušany pochodem na východ, zatímco Ahmed Saintre má zároveň s tím postupovat z Maubeuge na Mons. Během porady maršálu na severu se však v Paříži činí žirondisté, konkrétně Maxima Isna. V projevu ke zhromáždění totiž obvinuje královský pár ze zrady. Kolem královny se prý tvoří tzv. Rakouská protirevoluční klika, nepřátelé vlády jsou schováni u dvora a Ludvík XVI. Upřednostňuje aristokraty, aby získal zpět svoji absolutní moc. Také se prý snaží zničit konstituční monarchii zevnitř tím, že ji přivede k bankrotu výdají na válku, zase je nenávist mezi stranami ve zhromáždění a po celé Francii rozpoutává anarchii. 16. Lafayette tajně do Mercy-Argentu u Bruselu vysílá svého vyslance, bývalého jezuitu Lombineta, aby s Rakušany dohodl podmínky příměří. Lafayette totiž plánuje pochodovat na Paříž a potlačit radikální jakobíny. Zároveň s tím chce posílit královu pozici vytvořením něčeho jako aristokratického senátu, který by stál nad zákonodárným zhromážděním a posvěcoval jeho návrhy. Plán maršálů je však prozrazen již druhý den. Pierre Chepy, dočasný válečný komisař u Ahmed Inocht, dosazený Brissotem, jej varuje před Lafayetteovým odklonem od Dumouriezova plánu. Lafayette prý zradil plány belgického a lutyšského lidu, lhal i přes důkazy a své srdce. Moc dobře ví, že by ofenzivní válka sesadila Habsburky a připravila cestu pro emancipaci Evropy. Zajištěním nezávislosti Belgičanů a Lutyšanů by se Francie obklopila pásmem republikánů. Je zrádce a někdo, kdo by byl schopen obrátit své muže proti jakobínům a zhromáždění, kdyby nepodlehlo jeho diktatuře. Lafayette by měl být okamžitě zbaven velení a do rakouského Nizozemí zautočit za jakoukoliv cenu. Dumouriez je z těchto informací pochopitelně pořádně rozezlen a okamžitě rozkazuje Lucknerovi a Lafayetteovi spojit síly a zautočit co nejdříve to půjde. Ať už je stav jejich jednotek jakýkoliv, musí se překročit hranice, protože místní obyvatelé v tu chvíli určitě povstanou. Pokud se bude čekat a k Rakušanům se přidají i Prusové, bude situace Francie velmi špatná. V ten moment by nepomohla ani defenzivní strategie. A Rakušané se už činí. Stejný den útočí na Bave a město dokonce na chvíli obsadí. Před příchodem Lucknerových vojsk se sice stáhnou. Vyhlášení do Paříže ale vrchní velitel uvádí, že se rakouští vojáci uchylovali k rabování a zasáhnout museli až jejich důstojníci. Stejného dne také vznikají další noviny, pojmenované Le Défenseur de la Constitution, založené Robespierrem.
Má jít o týdeník, který bude tisknout jeho soused Nikola a má několik účelů. Jednak tisknout Robespierrovi projevy, bojovat s vlivem královského dvora na politiku a bránit se před obviněními ze strany lídrů žirondistů. Historik Albert Soboul také noviny označil za hlas ekonomických a demokratických zájmů širších mas v Paříži, který brání jejich práva. Ať tak či tak, první vydání opět útočí na Brissota. 18. Rochambeau definitivně opouští Ahmed de Nord, aby jej ve velení druhý den nahradil Luckner. Dochází tak de facto ke spojení s Ahmed de Ra. V noci, nesmírně daleko od problému rakouského Nizozemí, ovšem dochází k jiné zásadní události tehdejší doby. Jednotky ruské carevny Kateřiny II. Veliké vstupují na území Polsko-Litevské unie a startují tak polsko-ruskou válku, která bude trvat něco přes 2 měsíce a skončí takzvaným druhým dělením Polska. Důvodem vyhlášení války je žádost o pomoc části nespokojených polských magnátů s reformami směrem ke Kateřině II. Polsko totiž v posledních 2 letech procházelo významnými reformami, které loňský rok vyvrcholily vydáním vlastní ústavy. Magnáti kritizují ústavu jako nakaženou demokracií, následující fatální příklad z Paříže, omezující základní práva a svobody šlechty a zavádějící stát do revoluce a převratu. 2 roky trvající spojenectví s Pruskem vzalo rychle za své. Friedrich Wilhelm II. Odmítl Rusku vyhlásit válku a i velitel litevské armády Ludwig Friedrich Alexander Herzog von Wittenberg odmítl s Rusy bojovat. Svou zradu odůvodnili přijetím ústavy, podle které se z Polska stal prakticky nový stát. Válka, během níž se neuskuteční žádná velká rozhodující bitva, skončí předčasně rozhodnutím polského krále Stanislava II. Augusta, který se rozhodne pro diplomatické řešení a požádá Rusko o mír. Toto rozhodnutí se však brzy ukáže jako krátkozraké. Armáda byla připravena k boji, měla solidní šance udržet obranné linie na řece Visle a mnozí tedy považují královo jednání za zradu. Po sérii diskuzí dojde v lednu 1793 k dalšímu rozdělení polského území. Prusko posune hranici až skoro ke Krakovu, Rusové zase dostanou většinou východního území až mezi Minsk a Vilno. 19. Rakušané útočí na Humeží, před příchodem Francouzů se ale opět stáhnou. Druhý den Prusko podle některých zdrojů vyhlašuje válku Francii, podle jiných se tak stane až o měsíc později. Ať tak či tak, vojensky zatím do bojů nezasáhne. 23. dochází ke střetnutí francouzských a rakouských vojsk u Philippeville. V akci je opět Lafayetův předvoj pod vedením Luron Gavion de Saint-Cyr, který po krátké přestřelce nařizuje ústup. Podle Argus de Département et de la Armée du Nord, což si lze představit jako takové noviny nebo deník armády, Rakušané masakrují raněné, kteří zůstanou na místě a rabují ve Florence, Saint-Aubin a Emptin. V oficiálním hlášení ze 2. dne se však vrchní velitel o ničem takovém nezmiňuje. Luckner píše 26. Dumouriezovi a stěžuje si na morálku svých mužů a celkový stav armády. Chybí zbraně, munice, důstojníci, proviant. Požaduje tedy více času na obnovení ofenzívy. O dohodnutém plánu s Lafayettem z poloviny měsíce pomlčí. Druhý den zákonodárné shromáždění vydává další dekrety proti odbojným kněžím. Od nynějška má být kterýkoliv kněz, který nesloží občanskou přísahu a bude udán alespoň 20 občany svého departmentu, deportován. Cílem je oslabit kontrarevoluci v zemi. Král dekret okamžitě vetuje. O další den později si zástupci shromáždění odhlasují, že od této chvíle budou jednat nepřetržitě. Projev má i nový ministr války Servoz, v němž zazní, že k obraně země by měl povstat celý národ jako celek. Stejný den jsou také zaznamenány další střety u Florence. 3 dny před koncem měsíce ministr války Servoz nařizuje zrušit královskou konstituční gardu, o které se předpokládá, že je líhní royalistických myšlenek a kontrarevoluce. Účast jednotky na dobytí Bastily už je tedy zdá se definitivně zapomenuta. Její velitel Louis Hercule Timoléon de Cosse-Brissac je obviňován z podněcování protirevolučních myšlenek a že nutí vojáky skládat přísahu, že budou krále doprovázet na každém kroku. Je zatčen a uvězněn v Orléánu.
Ludvík XVI. Protestuje, že přijde o svoji přirozenou ochranu a návrh opět vetuje. Ať žije národ! Ať žije národ! Ať žije národ! Zároveň s tím přichází další dopis ministrovi zahraničí Dumouriezovi, tentokrát od Lafayetta. Dumouriez požaduje okamžité obnovení ofenzívy do rakouského Nizozemí, aby mohli povstat místní obyvatelé a než dorazí se svými armádami Prusové. Lafayette ovšem podobně jako Luckner zjistil, že je armáda nesmírně špatně vybavená a tím pádem není schopná plán znovu rozjet. Zároveň s tím byl prý plán útoku vyzrazen nepříteli a tudíž by bylo prý lepší, kdyby Francouzi přešli do defenzívy. Poslední květnový den se král nakonec podrobuje dekretu o zrušení své gardy. Jedná na radu spřízněných ministrů, kteří argumentují tím, že z něj bude snadněji sňato podezření z protirevolučního jednání a vláda také snadněji přijme veto dekretu proti odbojným kněžím. A tím výčet událostí z května 1792 končí. Velitelé armád se hádají s ministrem zahraničí, jestli bude lepší útočit nebo se bránit. V Paříži se situace radikalizuje každým dnem stále víc a víc a svým jednáním olej do ohně přilévá i Ludvík XVI. Roznětka se zkracuje čím dál více a stačí jedna jiskra, aby se současná křehká rovnováha s velkým burácním zřítila k zemi. Za měsíc nashledanou.